Ahoj všichni, koho stejně jako mě fascinuje provázanost našeho vnitřního prožívání s vnějším světem. A já jsem zrovna ve vnějším světě tady toho lesa. To mě vždycky inspiruje obzvlášť. Já si myslím, že v tom nejsem sama. To je taky něco, co souvisí s komunikací s rostlinama, protože rostliny neustále vysílají do svého okolí signály a obzvlášť rostliny, jako jsou stromy, vysílají takový signály, které nám pomáhají střídit si naše myšlenky. Oni dávají strukturu. Stromy jsou velice organizované bytosti, které tuhle schopnost organizovat díky vlastně látkám, které vylučují, a ty jsou i chemicky jako prokazatelné. To není žádný jako vůhu, že jsem si to vymyslela, ale to je prostě známá věc, tady můj pejsek. Tak a proto si myslím, nebo proto se domnívám, a nejen já teda, právě i vědci, že v lese si dokážeme fakt dobře třídit naše myšlenky, dobře se napojovat na to, co máme v sobě, uvnitř sebe, podobně jako ten strom zapouští velice hluboko kořeny a vytahuje z velké hloubky tu moudrost nebo tu výživu, co zrovna potřebuje. Tak takhle my jsme v lese schopni díky tady té schopnosti stromů vytahovat myšlenky na povrch, které bychom jinde třeba neměli. Stromy, a kolem mě vidíte tady, jsou zde buky, jsou zde jedle, jsou zde modříny, jsou zde různý takový náletový stromky, jsou zde prostě stromy různých věkových kategorií a taky různých energetických kategorií. Já bych o nich mohla povídat hodiny, o každém z nich, ale to teďka dělat nebudu, protože tohle je myšlení jenom jako taková krátká připomínka. A sice bude to něco, co prostě, co opravdu chci, aby se dostalo do povědomí nás všech, a proto je to něco, kde vás chci pozvat víc do svých prostorů. A sice do programu Rostlinomluva. Rostlinomluva je, jak už název říká, je to vlastně prostor, kde se spolu učíme komunikovat, mluvit s rostlinama. A já jsem řekla, že se to učíme, ale ono to víceméně není o učení se. Ono je to spíš o tom, o takové aktivaci tady té schopnosti v nás, jo? Nebo o tom vzpomnět si na to, že to vlastně umíme. A na začátku tady toho videa, když jsem mluvila o stromech, tak už jsem vlastně o tom něco prozradila. Ta schopnost rostlin komunikovat mezi sebou, to je jako vědecký už dlouho známý, ale i s náma, s lidma, je něco, co věda opravdu začíná zkoumat. A právě z toho důvodu, že rostliny jsou pro nás prostě nezbytně důležitý, aby jsme vůbec na téhle planetě přežili. A rostliny jsou organismy, tedy bytosti. A zase, to není žádný vuhu, když to takhle nazvu, jo, jako prostě, bytost. O to nejde. Tam jde o to, že opravdu stromy jsou jako celek, ale i jako jedinec. Organismy, který komunikují, což je známá věc. Jo? Teďka jsme uviděli veverku, takže bude možná řev tady od mýho pejska, která se zachránila na strom teda. Tak, Inuk. Tak, veverku jsme vydýchali docela dobře. A co tím chci říct, že nejen stromy, ale i rostliny komunikují a oni jsou jakoby připravení s náma do toho kontaktu vstoupit. My jako lidi to moc připravení nejsme. A hlavně nejsme připravení z toho důvodu, že my jsme za nějakých prostě okolností, to je taky jako obširnější téma, jsme si zvykli naše prostředí, celou naši planetu, naši půdu, jo, jako ty pole, na kterých něco pěstujeme, zahrady, ve kterých pěstujeme. A právě ty rostliny, které nás vyživují a vyživují ty zvířata, kterýma my se potom živíme, pokud jíte maso, tak my jsme si zvykli to vidět všechno jenom z
pohledu vlastně toho užitku. Jo, my jsme vlastně z té komunikace s rostlinama vystoupili. A my se dostáváme prostě jako lidstvo do fáze, kdy nám začíná tak nějak jako průběžně docházet, že prostě bez té planety, když ona přestane fungovat tím obvyklým způsobem, tak bez ní budeme pěkně na mydlení, jo, nebo víceméně z ní zmizíme. Pro tu planetu to nebude problém, jo, jako ta planeta si bez nás poradí úplně skvěle, ale my bez planety budeme prostě na mydlení. A proto se pomalu začíná probouzet povědomí o tom, že je potřeba něco dělat jinak, jo. Tady tohle to povědomí se začíná projevovat v různých směrech, může to být něco jako politickýho, že jo, nějaký protesty, nějaký vědecký práce v nejrůznějších směrech, ale v konečném důsledku tam jde o to, co dělá každý jedinec, anebo co nedělá, to je jedna věc, to taky máme, že jo, různý, jako, já nevím, bezodpadový prodejny, nebo takový věci, které prostě dělají něco úplně konkrétního. Ale v konečném důsledku a kořínku tady toho všeho jde o to, jaký vztah my vlastně budujeme nebo máme vůbec k tomu všemu kolem nás. A zase jsme zpátky u toho vztahu, jsme zpátky jako u té komunikace. Protože v každém vztahu, jak to víme o mezilidských vztazích a jak to víme třeba i o vztazích s našima domácíma mazlíčkama, ty mazlíček tady, tak víme, že prostě, když se nedomluvíme, když se nedokážeme prostě si vykomunikovat ten náš společný život, jak to má vypadat, jak se cítíme dobře, a sice oba, tak je to na nic, jo, jako tak spolu nebudeme spokojení. A to je právě to, kam jsme se dostali ve vztahu se zemí, s rostlinama, se vzduchem, s vodou, se všema těma živlama. O to mám taky, že jo, program Queen of Elements. A ono to je prakticky pořád o tom stejným, a sice o tom, že je potřeba vstoupit do té komunikace. Protože teď představte si, že bych byla ve vztahu jako s manželem například a ten můj vztah by vypadal stejně, jako ho má většina lidí se zemí, jo, s rostlinama. Jako dej mi, co chci, jo, a prostě už více o tebe nestarám. Víc mě nezajímá, co potřebuješ, jo? Co potřebuješ v nějakým větším měřítku. Nejenom, co potřebuješ, že potřebuješ, jako, abych ti uvařila, jo? Abych ti dala nějaké jídlo, abych ti dala něco na pití, aby jsme měli nějaký prostě domov, jo? Ten tvůj záhonek, jo? Aby prostě to vypadalo takhle. Ale zbytek by mě prostě nezajímá o tom muži, jo? Nebo i o tom zvířeti. Nikdy bych ho nehladila, muže nebo zvíře, to je jedno, jo? Nebyla by tam žádná citová propojenost, šlo by tam čistě jenom o to fungování nějaký, toho, že on mi prostě dá to, co já potřebuju od něj, a já mu dám to minimum toho, co on nějak jako by chtěl. A jako popravdě řečeno, že jo, spousta vztahu takhle vypadá, většinou na to ten vztah po nějaké době dojede, a nebo na to dojede zdravotně jeden z těch partnerů. Uvědomme si tohle. My jsme v úplně stejné situaci se zemí, s rostlinama, s životním prostředím. Jo, takže naše planeta, naše životní prostředí, celá tady ta ekologická tematika, a to je jako něco, co prostě nepřestanu opakovat, se nezmění tím, co budeme dělat, ale tím, jak to budeme vnímat. Jak to budeme, jak o tom budeme přemýšlet, jak to budeme procitovat, jak jsme schopni vstoupit opravdu do vztahové komunikace s tím, co je kolem nás. A rostliny, zase zpátky k té rostlinomluvě, ty jsou jako, jak to říct, ty jsou ty velvyslankyně planety Země. Protože oni se rychle mění. Oni rychle dokáží měnit to, jako jak k nám přicházejí. Jo? Známe to třeba z toho, že se nám něco neurodí, nějaký rok pomrznou, řekněme, jablka,
nějaký rok nám naroste ten a ten plevel v nějaké velikánské přemíře. Jo? Jsou to prostě, oni jsou schopní velice rychle se měnit, velice rychle nám přinášet nový a nový poselství. To je komunikace. Některý z nich, jako právě ty stromy, jsou naopak schopní táhnout opravdu prastarou hlubokou moudrost ze země. Proto vlastně tady jsou krávy. Tak proto jsou některý... Tady nás je jedna kráva navštívit. O, to se mi pejskovi nebude líbit, tohle sto. Tak. Proto vlastně jsou stromy posly takové jako hluboké moudrosti. Proto existuje něco jako takovýto koupání se v lese, co je mimochodem v Japonsku. Prostě jako něco, co si můžete víceméně nechat předepsat od doktora, jo? Protože je to tak jako i vědecky prozkoumaný a prokázaný, jaký to má účinek, jaký to má pozitivní prostě vliv na nás lidi. No a... Takhle má každá rostlinná rodina, i ty kulturní rostliny, které pěstujeme na zahradě, jo, nebo na polích, tak mají vlastně svoje vlastní poselství. Každá z nich posiluje nějakou vlastnost uvnitř nás, každá nás vede do nějaké oblasti životní, jako prožitkové, emoční, poznávací. Rostliny nás vyživují tím svým poselstvím. Vyživují nějakou kvalitu v nás. Jo? Jsou rostliny, které vyživují takové jako to dosednutí do hmoty, který nám dává pocit bezpečí a nasycení. Jsou rostliny, které inspirují, vedou nás jako do vyšších výšek. Jsou rostliny, které propojují. Jsou rostliny, které nám dávají zajímavý sny, jo? Které podporují naši vizi. A takhle, jsou rostliny, které sytí náš smysl pro bohatství, pro hojnost, pro takovou jako slastnou, překypující nasycenost, jo? Rostliny umí všechno tohle. A mnohem víc, no, samozřejmě to byl jenom příklad tohle. A proto ale je na nás, aby my jsme s něma vstoupili do komunikace. Jo, bez toho, aniž my bychom učinili ten krok a aniž bychom se naučili interpretovat a číst tu jejich řeč, číst to, co oni nám dávají, tak se nic nestane. Ono to na nás bude působit samozřejmě, když budeme v lese i tak, i když o tom nebudeme nic vědět. A nebo když budeme jíst určitý pokrmy, tak se nám ukáže určitý pocit, určitá emoce. Ale my nebudeme vědět proč a už vůbec s tím nebudeme vědomě pracovat. A proto jsem právě vytvořila, protože rostliny studuju už hrozně dlouho, už prostě vlastně víceméně 30 let se zabývám rostlinama, nejen léčivkama, nejen těma zahradníma, nejen stromama, v nejrůznějších podobách, nejrůznějšími směry, způsoby. Tak z toho důvodu jsem vytvořila ten program Rostlinomluva. A Rostlinomluva je takový jako ochutnávací prostor komunikace za hranice svého vlastního druhu. Jo? A já bych vás do něho chtěla pozvat. Ten program Rostlinomluva má v současné době 4 moduly, které jsou takové jako základní. A v koncem května, na přelomu května a června, je budu rozšiřovat o další 3 moduly nebo 3 další tréninky, které půjdou jako do velice praktických oblastí. A vy si můžete ten program Rostlinomluva pořídit ještě tenhle víkend, když to nahrávám, tak máme sobotu 4. května, takže 4. a do 5. května do 22 hodin si ho můžete pořídit za tu cenu, za tu zaváděcí cenu, jak byla před minulý rok, když jsem ji vlastně jako vytvořila. Já to tady bude možná trošku hlasitý. Tak. A protože tady je sousedův pes. A mm,
to je ten pes. Tak. A potom se ta cena zvedne, až se nakonec na začátku vlastně těch dalších tří tréninku zdvojnásobí ta cena. Takže teď si rostlinnou mluvu můžete pořídit ještě za tu úvodní cenu. Já dám dole do tady pod video, dám jako tu pozvánku nebo odkaz na tu stránku, kde do ní můžete vstoupit. Potom zhruba do půlky května bude za nějaký skok, prostě tam bude. A nakonec se dostaneme asi zhruba na dvojnásobek. Zatím, protože ta hodnota vlastně toho vstupu do komunikace s rostlinami je mnohem vyšší. A to sice i jako pro každého osobně. Protože já si myslím, že ty lidi, který takhle jako tím, co dělám, se jich to dotýká, tak jsou to lidi, kteří už i tak pracují s rostlinama, pracují s přírodou, jo, ať už jako profesně, anebo zatím jenom jako koníček. A v tom programu Rostlinomluva se bavíme i o tom, jak nás možná země už vždycky povolávala skrze náš kontakt s rostlinama do nějakého úkolu, i jako možná profesního. Takže já vás opravdu srdečně zvu, nenechte si to ujít, že si můžete vlastně Rostlinomluvu pořídit ještě za zaváděcí cenu a já se budu na vás moc těšit. Doufám, že tenhle příspěvek, i kdybyste se pro Rostlinomluvu nerozhodli, byl pro vás přínosem. A v tom případě nezapomeňte mi sem dát jako abo, jo, abonovat tento kanál. A já s takovýma spontánníma videama přicházím docela často, nebo čím dál častěji naštěstí. A proto se budu těšit na další viděnou. Ahoj, mějte se krásně.